To, co jsme si přáli, aby splněno bylo, Mirka Topinková-Knapková suverénně postupuje do semifinále. Pro vysvětlenou, čemu jsme se tady během závodu s Petrem tak smáli, hrozně nás zaujal titulek na stránkách České televize, cituji: kdyby byl Michael Phelps zemí, byl by jednou z nejúspěšnějších v historii her. Odkazuje se konkrétně na článek BBC, který skutečně informuje o tom, že když se podíváte na počet zlatých olympijských medailí Michaela Phelpsa, což je 19, tak by se Michael Phelps stal 35. nejúspěšnější zemí historie. To znamená, že je úspěšnější než 80% zemí v dějinách, včetně České republiky, pokud bereme samostatnou éru. A tak je třeba Michael Phelps úspěšnější než Jamajka, Mexiko, Indie nebo Rakousko. Takže Jamajka sice má Bolta, Usaina Bolta, ale ani to nestačí, aby celá Jamajka v historii dokázala porazit v medailové sbírce Michaela Phelpse. Tak tomu jsme se trošku zasmáli. Teď pojďme rychle na dění, které láká vás tady přímo v parku, protože 14.30 tady máme napsáno orientační běh, závod sprintu ve městě, exibice. A ten se bude konat přímo pod lanovkou, startovat se bude za chviličku. Za chviličku vyrazí závodnice a závodníci do exibičního závodu orientačního běhu. Z mého pohledu jeden z nejzajímavějších a do života nejužitečnějších sportů, které můžete dělat, orientační běh, protože vás učí rozhodovat se okamžitě, rychle a hlavně samostatně. A jak všichni sportovci dobře ví, běh vám nikdy nic neodpustí. Mezi účastníky jsou například i stříbrní medailisté z letošního mistrovství Evropy dorostu, Tereza Janošíková a Michal Bořánek. A teď tady s námi na pódiu je další host, je to dvojnásobný účastník olympijských her, který v Aténách skončil na 22. místě z 75 jezdců, takže reprezentant jezdectví Jaroslav Hapla. Dobrý den. Tak, pojďte sem, ať jste lépe vidět. Jezdectví. Tak vy jste byl na olympiádě v Aténách, 22. místo, potom v Pekingu, tam byl problém s koněm, je to tak? Přesně tak, tam se moje kysla zranila a potom to zranění nedovolilo dobře dokončit cross, tak jsem musel vzdát. Pak jsem četl, že takový vrchol kariéry jste plánoval pro Londýn, kam jste se nakonec nekvalifikoval, že jste tomu vlastně podmanil celou tu vaši přípravu, dokonce jste se přestěhoval do Anglie, takže co jste tomu všechno obětoval? No, obětoval jsem to, že jsem se musel na 2 roky přestěhovat do Anglie, zakoupili se pro mě nové koně, ale bohužel ani jeden nebyl zdráv a nemohl vůbec ani do kvalifikace nastoupit. Ta vaše disciplína, to bylo trošku jiné než v případě Aleše Opatrného, protože to je reprezentant v parkourovém skákání. Parkour vlastně se závodí vždycky úplně na samotný závěr her, takže jak se jmenuje ta vaše disciplína a o čem všem je pro ty z nás, kteří to úplně nesledují a neznají? Tak já jezdím šestranost a šestranost se skládá ze tří disciplín. Začíná to drzovní zkouškou, potom druhý den je cross country a poslední den je parkour. 22. místo na olympiádě. Je to takový, řekněme, váš životní úspěch? Stavíte tu svoji olympijskou účast, byť to bylo v uvozovkách, až 22. místo nejvýš? Tak určitě dostaneme nejvýš a hlavně to bylo splnění mého snu, který se mi podařil. Ale pozor, v jezdectví platí takové pravidlo, že se dají získávat medaile dlouho, i třeba v 60 letech. Znamená to, že stále jste ještě nezabouchl tu knihu, kterou máte popsanou svými olympijskými účastmi a pokusy, a že třeba pro Tokio byste rád ještě o to zabojoval? Tak rád bych určitě, ale by to záležet na toho simulíku, na toho kvalitního koně, ale určitě se nezdávám a říkám, záleží na to, že my jsme tady od Aleše Opatrného slyšeli, že takový kůň pro olympijskou soutěž, třeba pro parkour, dokonce může stát i 10 milionů euro. Jak drahé koně nebo v jakých relacích se pohybujete vy? Tak u nás se takovéto koně pohybují kolem milionů euro, a protože v naší disciplíně nejsou ty výhry takové jako ve skákání, ale tak si myslím, že zase u nás je nebezpečí toho, že tam je daleko více zranění. Vy reprezentujete jezdecký sport, který patří tradičně do olympijského programu. Co konkrétně si tady mohou lidé vyzkoušet? Tak určitě se můžou přijít podívat ke stánku České jezdecké federace, kde jsou k dispozici 2 koně, můžou se na nich možná i pomozit a potom tady je to, že tady je postavený malý parkour a můžou se sami přeskáknout. Jaká v současnosti je ta vaše, řekněme, tréninková píle, závodní píle, jak jste aktivní? No tak v momentální době já mám jenom mladé koně a
teď tam jsme se vlastně dohodli na tom, že končím spolupráci Czech jako s Grand Teamem, takže od začátku října budu na vlastní noze a budu čekat na to, jestli se na mě obrátí nějaký majitel a dají mi k dispozici nějakého koně na jízdu. Jak se jmenovaly ty vaše dvě koně na olympiádách, to znamená v Aténách a v Pekingu? Tak můj první kůň se jmenoval Kieran Angel Last Boy, to je těžké jméno na vyslovení, jak jsme říkali Barry, a potom to byla Kisna Karla. A mě napadá, jak by se mohl jmenovat váš kůň pro olympiádu v Tokiu, protože máte takové zajímavé jméno, tak si myslím, že by vám to slušilo, kdyby na olympiádě v Tokiu 2020 závodil v barvách České republiky pan Jaroslav Hatla a kůň Hata Titla. Určitě bylo pěkné. Jo, tak dámy a pánové, Jaroslav Hatla a jezdectví, určitě se za ním běžte podívat a Jaroslav bude teď podepisovat se vám, zájemcům, a fotografovat se s vámi ve stánku Jižních Čech, tady v tom proskleném stánku. Děkujeme. Díky za pozvání. Mezi tím, co jste se spolu bavili o jezdectví, hledal jsem podrobnosti, které se týkají Martiny Sáblíkové. Jan Šťovíček, muž, který jakožto právník byl tím hlavním, kdo bojoval za to, aby česká fenomenální rychlobruslařská nejlepší česká časovkářka na silničním kole mohla startovat na olympijských hrách, potvrdil Českému rozhlasu, že Martina Sáblíková nepojede. Taková je poslední zpráva potvrzená přímo od Jana Šťovíčka pro reportéry Radiožurnálu, tedy můžeme říct, že česká rychlobruslařka bohužel bude dál v Rio de Janeiro jen jako turistka.